Jak získat levné peníze od banky? Pokud jste nedávno koupili nebo rekonstruovali nemovitost za vlastní peníze, můžete si část z nich proplatit až 3 roky zpětně. Tento postup se nazývá hypotéka na refundaci a umožní vám získat levné peníze na vaše podnikání, investice nebo nečekané situace. Co k tomu potřebujete? Stačí doložit doklad o koupi nemovitosti nebo faktury za rekonstrukci a prokázat, že jste použili své vlastní prostředky. Reálný příklad. Klient získal zpět 3 miliony korun za nákup nemovitosti s úrokem 4%, následně tyto peníze zainvestoval s průměrným zhodnocením 7%. Výsledkem tohoto postupu je 100 000 korun navíc každý rok. A jelikož se blíží období nízkých úrokových sazeb, tento postup bude zejména zajímavý pro investory, kteří nakoupili nemovitost v nedávné době za hotovost. Pokud plánujete hypotéku na refundaci, kontaktujte mě a pomůžu vám nejenom s celým procesem hypotéky, ale zároveň vám pomůžu s investiční strategií pro růst vašeho majetku. Děkuju a mějte se krásně.